Ahoj, my jsme Travelers, účastníme se projektu Ekotolace. Je na třídění odpadů, je to správná věc, takže třičte odpad. Tady to CDčko máte možnost mít zadarmo. Přijďte na koncert, dostanete CDčko a můžete pařit v autě, doma, všude. A my hrajeme 27 a 28 v září. Tak čau. Čau, jsme do Travelers. Pomalu tikaj. Mám soulovej partavu z družiny, s ním družiny mi netykaj. Jaj, jaj, rastam. Já nespívám, bohužel naštěstí, já mám gramofon. Jaj, jaj, rastam. Nespívám, bohužel. Ekotolace nám prezentuje, propaguje svízení odpadu, aby se viděli správně třídit. A nejenom, že třídíme my, třídí samozřejmě vohnouti. A my teď poprosíme, aby CD Ekotolace bylo slavnostně pokřtěno. Jedeme na to! Super! Woo! Dámy a pánové, děkujeme, že jste nám dneska Ekotolace navštívili, i když počasí bylo strašně z začátku. You